Mami, ty ho musíš tak hladit. Vigino, nečum na mě tak. Ach jo. Nedělej to. Však nebo je jenom Vigi, no to se nekaž tak drbat na bříšku. No podrbe, máte podrbe. Padáš. Mami, drbej ho. Ježiši. Mami, no? Dobrý z oka má to Skype, ne? Jí se psal cigaro. A on si ho prostě na ten počítač nebo hlavu, ne? A to bylo jedné. A bylo ticho. Pro divácké zprávy, netočila nelovače.